Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je štědrý den, 24.12.2017. A na letošní Vánoce jsem si pro vás nepřipravil žádnou soutěž nebo giveaway, jak tomu bylo u Halloweenu, ale bude to tak, že jeden den, který řeknu, který bude později ve videu, tak pozvu vlastně lidi na mapu a dropnu vám pár goldů. No, budu dropnu něco okolo 40 goldů, přijít může úplně každý, takže jestli budete mít čas 29.12. něco okolo 18.00, tak mi napište do komentářů vaše jméno, váš nick na tankách a můžu já vás pozvu potom. Stačí akorát, nebo musíte být rank mezi mým rankem, což si zjistěte, jaký jsem rank, jestli chcete přijít, až po legenda, což je nejvyšší rank, takže myslím si, že přijít může skoro úplně každý teda, kdo má aspoň minimální ten můj rank. Takže to zopakuju. 29.12. 18.00 začnu pozývat lidi na mapu. Abyste dostali invite, tak mi každý musí napsat svůj nick na tankách do komentářů. OK, tak to je všechno. Užijte si Vánoce. Já se s vámi loučím a uvidíme se v dalších videa. Čau.